ty lidi, dávejte hodně lajky a odběr, prosím. Nechci vás do toho nutit, ale tohle co vám řeknu, nevím, jestli vás to rozesmutní nebo něco, ale určitě ne. Budu natáčet pečopáky často taky, ale i Roblox. Na tabletu i na mobilu. Na mobilu budu mít takový ty hustý věci, že jo? Tak to vám to řeknu. A vy se budete koukat i na ten tablet. A tam máte rovnou videa. Jasný? Takže tak. A je to kanál LPS Agi a uvidíte to rovnou. Je tam fotka pečpaku, jakou mám já. Takže čauky! Jo, ještě, jestli se ptali, co to je žluté nebo tak něco, tak je to prostě